jsem Maki a dneska se u dobrodružňáku s Vendou. Čus! A Vendo, co máme dnes na plánu? Dneska se konečně vrhneme na tu main questlineu, tier 2, myslím, nahoře, jak máme. My jsme v podstatě z ní nic moc ještě tehdy neudělali, jakoby jak jsme to tehdy nějak odemkli, tak jsme si tam vytvořili nějaký 3-4 questíky. Ale měli jsme pak v plánu, že uděláme nějaký jetpack, co tam jako je napsáno, jakože first jetpack components a takhle, ale já jsem trošičku pokročil dál, tam jak máme nějaký easy box, easy life, nevím, nějakou věc jsem tam vycraftil, vůbec nevím, k čemu to je, ale jak si můžeš, Maki, všimnout, máme tam nějakou určitou věc, která nám otevře hodně věcí nových. Já nemám otevřenou ani to easy box. Ty to nemáš otevřené? Nemám to otevřený. Já to mám už jakoby... hotové, jako... No já ne. No, a tak... máš to u sebe? Myslím, že někdo to tady bude mít. Počkej, Factorizer to byl. Jo, tady je Factorizer, hele. Tady si ho můžeš vzít. Vem si ho. A nebo to... no? Jde to? No jo, já musím chvíli čekat, lidi. Já stále mám špatný questy, nebo stále mi to dlouho trvá, takže já nemůžu claimovat. No, jakoby ty questy poslední dobou nějak od toho nového updateu, jak jsme to updateli, tak mám to trošičku jako blbne. Což je pěkně na prd. Dobrý? Ne. Takže povídej dál, já si to pak vezmu, no. No dobře, já tam teda mám otevřeno to, že tam máme že tam můžeme dělat takzvaný basic bins, což jsou jakoby koše. No. Dejme tomu. Jakoby měl by to být blok, který může mít... už konečně. Je to blok, který by mohl mít v sobě až 4000 kousků od jednoho bloku. A tak to tak není tak těžký, jsem čekal, že to bude těžký. Vycraftit? No. No právě, že to je fajn docela. Ten basic control circuit určitě máme, pak stačí 5 cobblestoneů a 2 redstoney. Ale jenom jsem chtěl říct, že tato pomocí, když uděláme ten quest, tak se nám otevře spoustu nových věcí, jako třeba novej solární panel, nebo gold chesta. To ti tyhle ty nestačí? To jo, stačí. A gold chestku už tady jednu mám. Mně stačí. No tak gold chestu, když v podstatě potom jenom vykopem, tak ji máme hotovou, že jo? Mm-hmm. Což je super. Ale jako mám, prostě vím, že se nám udělá spoustu nových věcí, takže jsem právě chtěl v tomu tom trošičku pokračovat. Jasný. No, a jestli chceš, já to vycraftím, já už mám ten, nebo chceš to? No, mám si ho. Co dělá v klasickém craftingu, že? Jo, v klasickém. Yeah. Ty dva restony akát na stranu do prostředka, jinak víš. Čekaj, já se nejsem jistá, to dám nahoru, co? Nahoru, je. Úplně do... Dobrý, super. Dobrý, detect submit. A můžeme si za mnou sebrat další 3 tyhle ty koše. A nebo si můžeme sebrat 3 torch arrow, to možná bude lepší, ne? Já jsem si vzala všechno teda. A jo, sorry. dobře. Já už to nemám kam dát, Maki. To je blbý. A kam dáme ty koše? To jsou koše. Jo? A čemu ti jsou to koše? Jsou, no to je to jsme teď jako dělali. Je to v podstatě nová čestka, ale aha, můžeš do ní dát jenom jednu věc, ale až 4000 těch jako různých věcí z toho můžeš tam, ne, 4000 bloků do toho můžeš narvat. Jo. Boha. Hele, nevím, zatím tam lidi nic nedávají, já pak tam jasně něco vymyslím. Je to v podstatě čestka, ale pro jeden item. Jakoby, dejme tomu. Já si pak něco vymyslím. Dobře, Maki si pak něco vymyslí. Máme to teďko hodně, což je fajn. Jo. No a to nám právě odemklo spoustu nových věcí. Můžeme mít dokonce i nový baťušky, Maki. Aha. Takzvaný advanced backpacky, že už nebudou jakoby tak malý, budou mít podle mě daleko více, jak to říct, víc místa v sobě, si myslím. Ano. Takže bychom teoreticky ho mohli udělat. Koukám, že... Koda, že tady nemám tu ironovou čest. Hele, já tady mám goldovou jednu čestku. Jo? Jo. Tak super, jo, gold čest, já už jsem mi sebrala. Zároveň to můžeme claimnout a ty goldové čestky, který claimneme. To tom... zase chvilku bude trvat. Dobře, v těch rewardech, no, tak můžeme použít na vycraftění toho baťušku. Aha. A koukám, že se získáme i nějaký Tiberium. No, Tiberium ingot. No, mi to zase nejde. Tiberium ingot, teda vůbec jako nevím. Možná Maki sebrala z ho, nebo ne? Ne. Nemáš ho u sebe, Tiberium? Nemám ho u sebe. Tak je to zvláštní, protože... No počkej, mi jsem možná dal do mining... No, jo, já mám v mining backpacku. Jo, jo, jo. Ale, takovýhle žlutozelenej. Už ho mám. Super. Už ho mám taky.
Tak jo, dáme to rovnou sem. Storage upgrade 3, to myslím, že ani tady nemám ještě. Tak. No. Upgrade 4, storage upgrade 2, upgrade 1. No, upgrade 1, 2 a 4. 3 nemám. A co myslíš teďkom, ne? No tam je, jo, tak to je moc těžký. Tak to dělat nebudem. Co myslíš teďkom, kde? Upgrade 3 na čestku. Upgrade. Storage. Upgrade 3. Takhle, storage. Tak já mám 1, 2, 4. Chápu. 3 nemám. Nevedu. Nevadí. My můžeme, já bych možná udělal ty baťušky, co ty na to? Jo, ty mi to tady zase úplně mícháš, víš to? Co ti míchám? Věci. Ne, ne. Jo. Na ty baťušky potřebujeme takzvaný hardened leather. Což je jakoby, jak to říct? No. Zpevněná kůže? Okej. Ale nevím, kde teda máme sebrat nejdřív kůži. Potřebujeme na to kůži právě. A cože hlavně chceš dělat? Ty baťušky. Jo, tohle. Jaha, k tomu potřebuješ iron nugget, flin a leather. No právě tu kůži. U knížek. U knížek? Máme jí hodně? 27. Tak já ti řeknu, jestli to bude stačit. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedna, dvanáct. 13. Jo, to stačí. Ironový nuggety a flin. Jo, a dokonce i pro dva. Takže ty nuggety ty jsou jednoduchý, to jenom rozkraftíš irony. A flint máme 7. 27 mi bude stačit? Mám přesně na ty. Jo, a já mám 7 flintů jenom. Tak si vem. A nebo počkej, mining backpack nemám u sebe, nemám. A nemám, Tak to já budu asi muset vzít teďkom tady gravel. Aha. A kopat. Jo. To je fakt paráda, na to se taky těším, to ti řeknu. Hehe. Jak jako hehe. A ne? Ne. Máš mě litovat. No to určitě, mám jich 7. Super. Těch. Chápeme se, těch. Jo, těch. Já jsem těch, si vzal těch ironovou lopatu a jdu to teda jenom dá ničit, teda no. Tak běž kopat. Jdu kopat, já ještě tady něco, goldový plate a dvě čestky goldový, to tady dám. Dvě čestky goldový. A goldový pláty máme 13, kolikže jich potřebuju? Dobrý, 10. Tak právě, to je v pohodě. Takže 3 uklidím. Ano. Tohle bych mohla udělat, ten motor bych taky mohla uklidit. Motor. No co, musím mít pořádek ve své čestce. Teda jo, ve svý tým. To zase neříkám. Hele, Maki, nechci nic říkat, já jsem teda ani jeden flint teďku nedostal. To jsem tady měl úplně totálně obří jako věž, jo. Tak já nevím, jestli to přesně z toho gravelu, jako když ho to položíš, tak dá se to z toho udělat? No, mělo by, no. Vidíš? Vůbec nic. Nebo počkej, schválně, jestli se tady nekraftí ještě flint. Řekla bych, že ne. Já bych taky typoval. Jo, kraftí Maki. Jsme dementi. A jo. Jsme fakt dementi. Hele, stává se. Já ho vykraftím. Dobře. Počkej, proč mám ty u sebe... Ty mi tady ničíš mojí trávu. Proč mám u sebe jenom jeden flint? Nevím. Jo, on se mi dal do mining backpacku, já. Já myslím, že už ti spadli zase sem, tady jsou, jak jsou ty díry. No co? Jako jo, chápu. Tak mi to pak to, strč. Strčím, neboj. Tak. Čekám na to. 21 ho mám. Dobře. Tak, šup. Tak mám dělat všechno, nebo ne, kolik jsi říkal, že jich potřebuju? Raz, dva, tři, dohromady. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Na jeden? Ne, na všechny. Na jeden potřebuješ jeden. No, já myslím těch, kolik potřebuju tý kůže na ten baťoch. Jednu. Já taky 13. No. Oboje 13. Demente. Nandej to tam všechno. Bože. Jo? Jeden, druhej, tady. Jde uklízat. Máš všechno, co potřebuješ. No super, já nemám místo v inventáři. No tak si ho máš vždycky uklidit. Ach jo, a teďko nevím, jak to kraftí.
Ještě tady něco máme, vypadá, ještě tady máme nagety, tady máme nagety. Tak, tady to mám. Krása. Uj. No, není to nádherný. Ještě tady bychom to mohli jako trošku uklidit, no. Až tak? To se mi nechce, lidi. Lenošná maky. Lenošní venda, že si neuklidí svůj inventář. Na. To těch šípů už máme hodně. Jo, a maky, my potřebujeme ještě potřebujeme backpack samostatný, nějaký Rainforest backpack. Jo, počkej, backpack. Kouknu. Ten Rainforest backpack, ten se, wow, aha, on se kraftí. Já mám jenom basic backpack. Počkej, já se kouknu, jak se kraftí. Basic, no, ten Rainforest je aha, vylepšený no. Toho basicu. Tak na to ser. To jsem ani třeba počkej, jako... Počkej, ale nemáme ho, to jsem nechtěla. My ho máme na zádech, ne? Ne, nemáme. Co máme na zádech? Já nevím, jak se zase sundává. Shift plus B. Shift plus B, kde mám plus B? Kde mám plus B? No tak já mám jenom klávesnici, už to mám. Jo, to, my ho máme na to, my ho máme na sobě. Ten Rainforest? Jo. Oh, paráda, tak to mi ho... Počkej, tak já ti hodím tohleto. A proč mi to hážeš, má, uděláš to tam? Ježišmarja, hoď mi věci a já rozstřídím. Dobře. Tam. To si děláš srandu, ne? A ty se Kdyby to aspoň bylo nějak spojený k sobě, ale ono to je každý něco jiný. Jo! Zábava, že? Oh, bože. Jinak jsem se chtěl ještě maky zeptat, jestli v tom baťohu něco nemáš. Jo, mám, ale to je jedno. Jo? Jo. Protože právě o to jde, jako jestli náhodou... Máš tam jídlo? Ježiš, no bože. No, jídlo si necháme, ne? Já ho seberu. Dobře. A pak ti to všechno do toho zase naházím. Tak. No dobře. Backpack jsem... Gunpowder tady je, ty podle mě zbytek už... Jo, mám ho, hele, mám advanced backpack. Pustý. Tak a ještě potřebuju ten, teď máš ten svůj, prosím. Mhm. Plus B, teď jsem si sundal ten svůj. Je, yeah. Maki, chceš další věci rozstřiděvat? Ne. Proč ne? Ne. Jakže ne? No nechci. Ale určitě chceš. Ne, nechci. Lidi, že maky chce. Nechci. Opovaž se mi něco hodit. Ani ten baťoch? Ne, ani ten baťoch. No to je tvůj. Jakže ani ten baťoch. Jak se to zase na to oblíknu? Shift plus B zase. Jak si to oblíknu? Shift plus B, haló, slyšíš? Já mám jenom ne. Shift B. Maky mě neposlouchá. Ne, kde mám včely? Tady. Maky, házím no, ti věci. Ne, já je už nebudu rozstřiďovat. Tak já tady nahážu prostě no, jenom tak. No tak se tam smůla. Se ti zničej. Jak se mi můžou zničit věci? Počkej, kam je hážeš? Dobré. Tak, Bčko, a teď se tam zase nahážu zpátky. Lidi, já s tím mám peklo. Takhle, všechno to tam nahážu zase zpátky. A je mi to jedno. Tak, dobrý. Ale musím říct, že teda baťoch je o něco větší, což je super. Máme ho vlastně o jedno ho máme úplně větší, mi přijde. Mm-hmm. Což je super, abych se přiznal. Mám tak... Jo, pozor, Maki, my máme dokonce dva sloty na toho baťoch. Na tom baťoch. Ježáš Bčko. A jo, teď já tam věci mám. I v tom druhém? Teď já mám jenom jeden. Ne, dej Bčko. A jak máš nalevo takovou tu ikonku baťušku. A když to tam bylo i předtím. A ať ukneš dolů, tak tam máš ještě něco. No to tam bylo i předtím. Aha, to jsem já nevěděl třeba. Nevadí. Můžeme to claimnout, můžeme si vybrat, jestli chceme gold plate, gold gear nebo gold coil. Hele, co chceš, Maki, vem. Jo, teda jestli už něco můžu vzít. Já vezmu asi ty pláty jsem vzal. Já taky. Dobrý, dáme do toho. Teďka jsme je vypláceli. Jo. No a zároveň teda koukám, že, že díky těm baťuškům se nám odemklo nějaká fluid pumpa. Jo, tady koukám. A to je věc, která se používá k tomu, aby jsme mohli z nějakých... Se to nedá vykraftit. ...bloků? Nedá? Nedá.
A jo, hodně štěstí. Pump will take you for as a filter and begin the drain with the open. Aha, a jak to teda jako máme udělat? Já to ne, ježiš, jak to je taky těžký. To by mě lidi teda zajímalo. To teda jako na fera. Jsme ještě neviděli lidi. Jo, já jsem si to maky vyhledal, fluid pump, ale jaj, tak to bude těžký. Jo. To bude těžký, to dneska fakt jako asi dělat nebudem, to se na to potom připravíme někdy na příště. Takže co bychom ještě dál mohli udělat? Můžeme udělat solární panely, jenom udělat jeden. Ten trojkovej. Aha, ten wow. Battery box můžeme dělat. Chceš baterku, battery box? To, nevidím to. Dole. Battery box, ok. Ten můžem. To by teoreticky šlo, Enory plate, akorát momentálně musíme udělat. Ty máme 6 přesně právě. O, tak super. Battery box je věc, která, ve které se může samozřejmě udržovat energie. A... Ale my možná nemáme ty bílé věcičky. Mně přijde ty jako... Ty iron coin, jo, to je jednoduchý. Jo, je to jednoduchý, tak super. Jo. Takže já to tam teda rovnou naházím do tohohle. Jasný. Pepepe, jak se to ještě v podstatě dělá, jenom ať se to kouknu rychlosti. Jo, takhle 3 a 3. Ok. Šup a šup. Je to tam. Potřebuju. Jeden red alloy potřebujeme plát, ten bychom teda mohli mít taky určitě. Ano, máme jeden plát, super. Takže ho tam taky jdou takhle vrznu. A Maki už tam jim dá ty věci další poslední. Jo, jo, už dělám. Ty dva ironový. jo, tady. Uhu. Super. Jo, tak já zase budu čekat, než se mi to dlouho udělá. Dobře. A někdy mi pomáhá, když to vlastně já, jakoby to, jako zničím a seberu, ale teďka houby jako. Jo. No, ale jenom někdy. No nic. To jsme udělali, co mám tady, solární panel. Ten solární panel je docela těžký, co si budem. I když copper pláty jsou v pohodě, ale resonating redstone crystal, a to je... A to není tak těžký, jo. Ale moc se mi do toho nechce. Potřebujeme endershard a nějakou glass cutter a z toho získáme 8 endershardů. No, tak to je v pohodě, enderperly máme, jo. Aha. A potom ten fotovoltanickou nějakou celu, tu taky potřebujeme. No. Což... Jo, lapis lazuli plate a glass, to je v pohodě. Ano, já to a pak dokonce potřebujeme zrcadlo. Ano. A zrcadlo se dělá z ironových plátů plus ze skla. Tak já udělám Maki zrcadlo, jo? Dobře. Ale je zrcadlo, co se to tady objevilo. Šup. Nevím, jdu pro sklo. Sklo je u písku, předpoklad. Ne, není. Zajímavé. Sklo je u ledu. Jo, mám. Já jsem to ještě nepřidala. Vycraftím sklo. Mám 3 skla. Tak a ještě potřebuji teda lapis lazuli a další sklo. Dobře, to je v pohodě. Vsadím se, že máš zase plný inventář, já totiž taky. Ne, vždycky beru jenom 3. Jo, ale mi potřeba, já teďko by mě zajímalo, jestli mi to teda vezme no. Tady bílý sklo. Ne, schválně, jestli mi to vezme bílý sklo. Ale to musíš asi vyzkoušet. Budu v to doufat teda, jako, nevezme Maki. Bílý sklo mi to nevezme, tak jak to uděláme? Potřebujeme klasický sklo, tak já asi nechám vypadat písek, ne? Jo, můžeš. Tak jo, tady doma dotýkatý to. Počkej, jde to? Aha, kde kompresovaný písek, aha, já jsem si říkal. Sice doteď nechápu, k čemu je ten kompresovaný písek. Hele, taky nevím, právě to je podle mě jako, aby jsme ho mohli mít víc, no. Jo, vlastně jo, tam máš vlastně stacky, jakoby 9, je jeden kompresovaný jednička. Jo, je to zvláštní. Pravda, sice jako, nevím, no, jako ušetří ti to místo, ale kdo by to furt chtěl pak rozkraftovat? Asi tak. Rozkraftit. Tak, rozkraftovat. Ender shard. Tak, hele, mám já tu ti udělám ty bočka takový. Mám tu fotovoltanickou blbost. Cože? No, na ten solární panel. Nebo mám ten solární panel udělat já? Jo, udělej si má glásku, co to je? To nemáme. To nemáme. Tak to vykraftíme. Vykraftíme.
Já už zase nevím, jak to bylo. Třeba takhle? Ty jo, Maki, my přesně momentálně potřebujeme 9 těch plátů. A my přesně 9 plátů já máme, nevím, my máme to... takový štěstí. Já už zase nevím, jak to vypadá. Jo, to je dolů, ježišmarja. Ježišmarja. Já to dával nahoru a ono to patří dolů. Chápu. No. Mám jich 8. A teďka potřebuju co? 1 a 4. Jak vezmu ten 1? No, budu doufat, že tam bude. Cože jsem chtěla? 4 redstony, myslím. Jo. A co přesně teďko děláš? Takový ty malý cvrt, už zase nevím, jak to tam vypadalo. Takový ty malý červený... Jo, to zrovna teďko taky na to jdu, já jsem myslel, že děláš úplně něco jiného. Aha, tak já už to budu mít. A máš i tu tyčku na to? Jo. Aha, dobře. Já už to mám. Dobře. Už to mám. Kam to chceš dát? Tady do tohohle, dej to tam do těch dvou míst. Jo. Super. A potřebuji jenom jeden? Jo, dobrý. Fuj. Jsem čekala, že budeme potřebovat 2. Ha, detect submit. Můžeme si vzít 10 Inferium Essence, nebo jedno fault... Jo, počkej, vlastně dostaneme všechno, pardon. Tak nic, no, já jsem se snažil. Já bych to taky ráda chtěla dostat. Hodíš mi to? Dej mi to. Jo, takhle, pardon. Já vím, že je to otravný, ale za to nemůžu. Jo, je. Aha, my jsme tu fotovoltaickou nemuseli dělat, my ji chtějí, máme teďko 5. Jo? Jo, debil jsem. Halo, já to chci sebrat. A co se ti otevřelo, Vendo? Otevřelo Manual Mill. Se něco dalšího? Nevím, tak tobě se tam něco otevřelo, mě ještě nic. Já to se ještě nekoukal, tady chci ještě mu tady něco dát. To je špatný. Tady jo, bum, dobrý. Takže... To jsme teda udělali, no otevřeli se nám nějaký, jako něco s redstonem, což mě teda trošičku jako triggeruje, protože já nechci redstonový věci ani vidět, protože se v tom nikdy nevyznám. Manual Mill se nám otevřel, což je věc, která generuje nějakých 15 gp, nevím co to je. To asi nějaká zase ta a... síla nebo něco takového. Wavefront domenu, dostav do power generator, já nevím vůbec co to je, prostě a my už tady máme čemu? K čemu tyhle ty věci jsou, podle mě k ničemu, takže moc se mi to kraftit nechce a tohle tu věc třeba uděláme fakt jako taky v pozadí. Ale dělám tady další čestku na ty divné elektronické věci. Dobře. Jo. No co? Ale jo, v pohodě. Jenom mi ještě napadlo, že bychom si možná Maki mohli na závěr videa udělat ještě Diamond Hook, což je věc, Diamond kterou můžeme jako cestovat rychlejc. Ok, a to máš kde? Ale wow. Wow, aha, tak... A to Diamond Hook máš kde? Maki, to je na deal. Jo? Tak dobře, tak to dělat nebudem. To nebudem. Dělat fakt nebudem. Dobře. Fakt ne. A jinak koukám, že... My jsme vytvořili solární panel. Ano. Ale to byl jako normální. Ale solární panel trojkovej je daleko složitější. Dobře. Ajajajajaj. Dobře. Enrichted, wow, no tak to se mi teda jako do toho taky vůbec nechce. Proč je to lidi tak složitý? Proč? No to je hodně špatný. Až tak? Jo. Já tady koukám, ale ono je blbý, že už to je fakt jako všechno takové hodně složité. A vidím to tak, že asi někdy půjdu zase těžit. Jo, asi jo, no. Protože nám už zase dochází ovium, zásoby. Jo. To je špatný. No, jako podle toho, co tak jako vidím jako tady na ty craftingy, tak si myslím, že asi... Jo, počkej, co tady? In the following section you can choose whether you are more interested in definite storage or apply... Ok, tak já dám tady detect submit, dobře. Já se jdu podívat na své zvířátka. Lidi, zase tady mám jenom jednu. Nemám kýbl. Potřebuju kýbl. Chceš kýbl? Už mám kýbl. A tady chceš fresh water třeba? Ne, já chci kýbl. Tak chceš kýbl. Taky chce kýbl. Ah, suchu. Jsou na suchu. Chudáci. Ale. Chudáci pávy. Ale. Je. Čekejte, to je takové nepraktické. Vezmi jim ty pírka. Ale pávy mají jako jo. Už mám. Péra jsem vzala. A teď já uklím. Sem a sem. No co, vyrábíme hezky pak na šípy. Chápu. No, tam jsou další 2. Ty máte slepice, jsou nejvíc náročný. A pak ty ovce. Ty mi furt chcípaj. Ne.
je hrozný. Ups. Že jo. A taky, Venoušku, si myslím, že by si mohl někdy nechat vyrůst draka. Možná bychom to mohli maky udělat příště. Jo, já tam mám 4 masa už vytvořený pro tebe. Dobře, tak to nějak potom ještě pořešíme. Já myslím, že příště bychom možná ho mohli hodně nechat vyrůst. Jo. Jo, dobrá. Připravíme si to do příště a budeme mít vyrostlýho hezký dráčka. Třeba už na něm budeme moc jezdit. Ty na něm budeš moc jezdit. Jo. Jupí. Ok, lidi, tady to ukončíme. Doufám, že se vám to líbilo a další díl je v pondělí u Vendy na kanále, takže se pak jukněte a mějte se krásně a čus. Čus.